No, nezvedni hlavičku. Nejde to. Zaber. Zuzko, no honem. Ukaž, jak to umíš. Ukaž, jak to umíš, no. Honem. No, čikula. No. Co to je těle? Honem. Kuku. Zuzko, kde jsi? Tady. No, šikulka. Jej, ty jsi šikovná. Holčička, že? Modrá dneska. Dneska jsi zaklukla, že? Na modro. Ukaž se nám tady, pojď. Jej, malé šikulka, no tak jej.